OK, tak si zjistil, že u DR funguje ABS na trávě. Abych tomu něco řekl. Nosič od AXP. Tady by si zdálo, že blokuje přístup k tomuhle plastu, ale nejde to vydělat a pak je celý plast oddělat. Tady je pěkně z páseků ochrana rámu. Taky AXP-čkový šusplech, plastový kryt motoru. Funguje asi docela dobře. No, nějaký jakože Suzuki páčky. AliExpress zrcátka, AliExpress držák na mobilku, ničeho. Takže mě prostě akorát už zbývá dělat 12 V zásuvku a možná dát jiné gumy a bude to happy ready.